Dobrý den. Za chvilku se ponoříte do toku diletantského medu. Jsou ještě místa na světě, kde pečují o blázny. Je to například uprostřed hustých lesů a vonavé trávy. Jsou tam ptáci, myši a td. Je to malý domeček s doškovou střechou. Přijdete a řeknete: jsem blázen. A malinkatá babička, co vám otevřela, vás pozve dál, řekne, abyste se posadili ke stolu a přinese veliký plotňák mléka a kus sýra a žitní chléb, co voní létem, a posadí se proti vám, kouká vám do očí a usmívá se. Zatím ostatní blázni už pootevřeli dveře a nakukují v řadě nad sebou, co za novýho blázna přichází. Chichotají se a pošťuchují, vytahujou si prstama pusu, koulí očima a dělají si rukama na hlavě rohy a dloubají se v nose a td. Pojďte, řekne babička. Já vám ukážu, kde budete spát. A td. Odkryj tvář a rozestřu svaly a šlachy a bílé kosti. Jeho vábení přináší naši strasti plnou pouť, aby se dolil obsah do své plnosti. Radost a láska, jemně tkaná síta a syčení klasů naší úrody. Odpověď dáváš bez otázek. Jemné vrásky mezi prsty, lneš dokonalosti. Je v ní vše, nebe září svoji silou, ale travce se na něm jen odráží. Odklon je příklonem, žádáme mírnost utrpení. A vytékající krev je naším ulehčením, zmírněním, vláhou pro půdu. Věčně trvající, rozhoupaná hladina, skrývající útroby tmavomodrého zjihnutí. Já sám! Jsme vábeni! Povesti plné světlo tekoucí našimi hrdly! Trásáme se a rveme si maso z kostí! Pukáme přeplnění sami sebou! Zmítáme se v medových bažinách! Přijímali tvých slov! Nalej do misky spálené hlíny svůj nápoj, milosti plný a rudý jako naše krev. Volíš, do kterého naleješ, je nám souzeno svírati v dlaních poloprázdné nádoby. Závan pravdy a nenasycená touha. Ne! Rozcepím rozetkaný lém! Pičuji smírnost! Štvátkoněm smrti a vlátím do uší! Ještě dávám hrůzná hlada! Chcí plotit nemohoucí! Vřešky palící! Rozeslizé pakory! Louže slizu! Omrločení! Bližné, odporné! Rozsáhlé a chnivé zrůdy! Rváti se o
láska, krásná a čirá, nechte děti k němu přistoupit, ať se smíchem nahlíží přes okraje kašem a zahlédnou poprvé v ledové vodě svoji tvář, rozhoupanou vlastními plivanci. Luno, vyhřeznutí a bytí. Lze nám zraky hledět jenom do křišťálových zrcadel? Táži se. Lze nám zraky hledět jenom do křišťálových zrcadel? Lze nám zraky hledět jenom do křišťálových zrcadel? Prosím tě, nalej mi trochu vína. Děkuji. Prosím tě, dolej mi trochu vína. Roztíral jsem prach a pot po dívčím bříšku a popel padal na teplé střechy, když rozervané noviny ležely u posledního stromu v ulici. Jsi krásná, vlasy ti voní dýmem a sírou, co štípe v nosu a budí vzrušení. Jsi bohyní špíny. Dnes musím rozervat básně, čichat k zahozeným květům, pít déšť, tlačit kolo bez duší, poslouchat zpívající mnichy a koukat být jako Bůh. Musím si dávat pozor, kam šlap. Ta místa jsou plná šedé smrti, jiná černé a bílé, nebo smrti fialové, té, co teče v noci okamení, a jindy je smrt teple červená, lepkavá a svírající. Další je modrá a nebe se v ní vidí, a zelená, co škrtí horské louky, žlutá pecí smrti, oranžová ze starých bábovek, a vzduchová, co si pinká přes síť z duše malití. Kam šlápnu teď? Klečím, koleno v louži, spal jsem, mluví dva, slova řinčí po pásu, podívali se na svá stehna. Zhluk, jazyk loví cár masa, kapsa se bouluje klouby, dlaň se potí na řemenu, v čase se míjí, velké smíření, špendlík, papír, látka, jeden ulehl napříč, dav, hůl s roštěpem, strach, sebeprznění, hnědý kabát, malý perleťový kroflíček, bláto v dírkách, klečím, koleno v louži. Když se dotknu dřeva, vím, jestli je živé nebo mrtvé. Cítíš to také? Mrtvé dřevo mlčí a trpí. Živé dřevo volá po svobodě. Haló, Milánku, volám ze staré čtvrti v New Yorku. Je ráno a prší, volám z automatu a poslechni si, co jsme nacvičili.
Vy jste Lounsky, je vám známo, že oba světy spojují pojistky? No, Mr. Hardy, v pojistkách je slabý drátek a snadno skoří. Mr. Lounsky, i silná motorová pila se sytí přes pojistku. Ale ano, Mr. Hardy, ale celé tělo pojistky je dokonalý izolant, čili oddělitel. Mr. Lounsky, když je spotřebič all right, nemusíte se obávat přerušení i pouze části. Mr. Hardy, podejte mě celou ruku a nedotýkejte se pouze nehtem. Haló, Danoušku, ty jsi se na mě vysral. Haló, Milánku, neboj se, není to tak. Haló, Danoušku, kdo je Mr. Lounsky a Mr. Hardy? Haló? Má mysl je bílá plocha, čistá bílá barva odnikud až ke mně. Bílá, čistá, jasná a drtící. Jsem klidný, jsem bílý. Bílá, čistá, čirá a zářící. A myslím-li, otáčím s bílou plochou a je bílou čarou, bílým obdelníkem, rovně nebo dolů, otáčím s ní, hladím ji a těžkám. Je pírko, je hebká a bílá. Jsem klidný a bílý. Bílá je duše moje, líbám bílou. Bílá je mou. Moje je bílé odpoledne. Moje je bílé odpoledne. Moje je bílé odpoledne. Moje je... Co ničí mě teď? Bílá v rohu se trhá. Co rve mi bílou? Šílím. Ty černá trhlino. Čistil jsem hotelový sifon do Nešajine, Jiříka Rásku ze Lvovic a hleděl jsem ze spoda mřížkou stovkám lidí do tváří. Nakláníte se nad umyvadlem ve dne v noci. Norské blonďaté vlasy se sváží do jímky, horizontálně řazené hřebenem. Přibližují se ruská ústa, polip mne. Mezi rty vytékají zvratky smíšené s vodkou a odfrknou si na zrcadlo. Uhlazenost a nesnášet vzdor. Z boku přijede vztyčený německý prst a odstřižen odpadá na žloutlý nehet. Kránu závěsy zatažené, po bílé glazuře stékají italská spermata sledovaná hřbetem ruky. Po českém pivu zurčí moč a francouzské parfémy, pane Dior, zvůní konvalinkovýho mejdla. Na Champs-Élysées drobně mží, neděle odpoledne podává se čaj. Otisky amerických plomb na bubblegum s nalepenými cikánskými vlasy a pletací jehlou se desetník nevyšťourá. A běž si obláknout ty slzy a někdy se v noci těžce a neklidně spí. A hleny plní krk. V Polsku je klískanice rozmetávaná chladným větrem. Čínské řasy od Černocha z Junkuria Uganda. Vaše dlouhé vousy, dlouhé vlasy, líčidla a vláčné sliny, vaše vymačkané uhry, ospalky, zubní pasty, špína rukou a vaše krev. Čistil jsem hotelový sifon do Nešajne Jiříka Rásku z Lvovic. Směs jednoho malého prostoru vyhřezla do kýble.
třesoucí se slizký spletenec, celistvá lidská směs. A přitom jsem křičel. Vy všichni, než půjdete dál, naklonte se nad hotelové umyvadlo a pohleďte do sifónu. Kolik stojí lístek do nebe? Já nevím, jestli na něj mám. V kapse jsou nějaký drobky od svačiny, cínový odlitek panenky Marie s Ježíškem v náručí, telefonní číslo k doktoru na zeleném papírku a kamínek s kresbou vesmíru. Řekl, je mi 35 let, mám ženu, dvě děti, nadvanou věšák na žínky, lovu zdar, kabinet politické výchovy, soustavně chodí domů pozdě, domů, do lázní, do zaměstnání, vlak jede ve 28, úložný prostor pro prádlo, ručníky, lůžkoviny, řekl, vztah ke kolektivu určuje naší. Životaschopnost, lásku, nálet vlastních úvah, cvik a vzpružení. Řekl, těžkne mě kabát. Někdo, odložte si a posaďte se. Řekl, nepůjde to. Dovětek, padl a zemřel. Kovové piano přijímá bílé prsty nahé dívky. Vlasy přes ramena tečí k bokům a noc, kde si u Leopoldova. Zemři, moje malička. Nech pozůstalé v boží pásni. Mučíš je pohledem na tvé zářící tělo. Prosím. Zavři za sebou dveře. Seděl jsem v plážovém křesle a z ničeho nic přišla smrt. Teď tě zabiju, řekla. Seděl jsem dál a čekal na smrt a z ničeho nic přišla smrt. Otevřela dveře a hrála na flétnu slabě a mlhavě, zachroptěně. Tennessee a Williams, ruka s vyhrnutým rukávem a opékané plátky brambor se sádlem, solí a pepřem. Oběť či cesta? Kde je vlahé nadšení z nevázanosti? Mrznou záda a piju hořké víno. Kde švihne kosou teď? Ulicí směrem k nádraží. Jdu do samoobsluhy. Jsem tam a půl ruky za máslo a máslo za půl ruky. Půl ruky, půl másla, půl střezalkou, závan a sykot větru. Já ležím u regálu, mám si vybrat, ale co? Ale co? Je tam med a taky mouka a ringle. Ne, to ne, tak led, zmrzlé maso, venku sněží, mám hrůzu z morku kostí. Jděte ven do prdele, ať si vyberu mrazící box a vytéká krev na dlaždičky. Hadr je pod umyvadlem a koště, koště ten krev? Pane, říká
nějaká paní s dvěma až třema pytlíčkama fazolí. Na Ježíška se nekřičí. Ležím už na zádech a vím, léto už je pryč a tlí zelení a ráno rosí se říční val Hradskové na Vltavě. Psi zařvali! Deru se spod zakrváceného závěsu u dveří. Ještě mlíko! Láhev piva! Vytřete to už! Ta krev se louží a její víc, což dlaždice ji sají. Se stromkem vánočním otřel se kmet přes pecen. Mouka vystřelila a snáší se níž. Půl másla na ruce, brod krví, sekáček na maso, váha na maso, koš na maso. Neví, kolik je hodin. A má je. Vím dosajista, že je má. I když se přiblble ušklíbl a uhýbá s pohledem. Upravil si vázanku. Pohladil zholenou líc dlaňovým polštářkem. A blízkl se akvamarínem spočívajícím v rytém prstenu. Je čas. Bolí mě bok. To je od toho, že furt ležím na jedné straně. To je strašný. Otoč se, říkám si 12krát. Tělo pak lépe krevnatí. Takhle trne, vole. Mám suchary. Mám kečup. Ještě vánočku. Housky a máslo. Vem to do ruky. A jdi. Už se řadí. Vybrali se. Tak se řadí. Pane, sehnul se bojím. Krev už v utřeli. Hadr je vypraný, vyždímaný a pověšený na rouře u radiátoru pod výkladní skříní. Je hezké počasí a hluboké hlasy pějí koledy, stesk z hříchů, touha po spáse a líbá nás narty naše naděje a spící dítě, maličké a hebké, je v našich náručích. Paní pokladní si ho chce taky pochovat, tak jí ho podávají a ona musí napřed zasunout peněžní šuplík, aby se tam vešlo. Zdá se mu o moři, že madam. Pane, moře je na konci světa a vlévají se tam všechny řeky, ba i říčky. Mísí se se solí a mnohdy v ústí i víří, ale jihnou v okamžiku a dýchají rytmem moře. Já mám ruku vykloubenou, z rejží posypanou. To není křen, to je vaxle, vyští kolečka. Ty nemáš drobný. Rozměňte mu. Přitisknout se, proklouznout. Vzít okurku a jít. Mít okurku a jít. Pít hned otevřený obsah. Víte obsah, víte váhu. Salám na špek, dušená mrkev. A z boxu to zase teče, šlapou v tom, je jim to jedno. Pohlaďte ho a skloňte se na žik k jeho rtu. Vyndal jsem flétnu z modrého semišového pouzdra a přisedl si do kvarteta svých přátel. Bob svojí flétnou, přiloženou k ústům, lehce pokynul a začali jsme hrát. Z lehounka něžně pučely tóny ze země hudby, otvíraly drobné kvítky tváří k Bohu. Opatrně jsme budovali skladbu z tenounkých skleněných ručiček, z nichž každá držela malinký skleněný kropáček a zalévala pučící kvítky. Cinkající vánky tónů a vůně melodií. Můj Bože, ty jsi se usmíval. Bob v překrásném sole dotáhl závěrečným tónem skladbu do dokonalého konce. Vstali jsme a já jsem pravil. To jsme si ale krásně zamuzicírovali, což, moji přátelé.
Uložil jsem flétnu do pouzdra a pospíchal na vlak do Vídně. I Kristus si musí odpočinout. Spát někdy až do oběda, vypít v posteli bílou kávu a při česání se podívat do zrcadla. Vidíš? Máš unavené oči, plné prorudlých cév. Pleť už nemáš tak hebkou jako v dětství, kdy s potěšením hladíval tvůj otec. A Ježíšku, stříbří tvé vlasy. I Kristus si musí odpočinout, položit svůj kříž do prachu cesty a opřít se o bělejší propuchřelou zeď. Trochu prší, a tak ho nechte chvíli na pokoji. Nemluvte na něj, lidé s třásněmi brýlemi a nejbělejšími kabelkami. Hrajte si dva dny s něčím jiným, třeba s deštěm. Ještě pořád prší. Dotknul jsem se rukou ucha a pak rtů. Můžu se smát, vždyť slyším. Víš, co je kapka? Prchající svět smutku k zemi zapomnění. Šedivý kvádr, leninskou cestou za vítězství socialismu, pneumatiky, AD20, šedivé stromy, králův dvůr, bagr, nevstupujte do pracovního prostoru, pozor, souprava kyslík, mrtvo, všeobalující cementový prach, stojíme, pět horizontálně ubíhajících rour, šestá krytá uhýbá dolů a po chvíli se vrací, kroj mezi šedivými zdmi, v něm bříza, pohyb, otáčející se větrák, A, B, C, D, 130 hektolitrů, jedna lampa svítí do šedivých prostorů, konec šedivého kvádru. Žlutej ubrus, naproti dvě řady korálů, kříž
uprostřed ňader. Teď šmouhy, pleskance štětce s černou barvou, nedotažený a mávnutý do vzduchu, stejný směr šmahů a podklad, žlutej ubrus s tkanou reklamou. Kdybych si půjčil nůžky a vystřih plátěnej čtverec šmahů, byl by nádherným obrazem. Věřte. Dnes je 23. březen. Žlutej ubrus je stržený ze stolu a zítra ho možná vyperou. 24. březen. Zelený ubrus, první pivo a nůžky na stole. Už si vypil dost, tak jdi, musíš. Ještě slyším ozvěny zvonů a jdu dál. Na pobřeží startuje kosmická loď. V nekonečnu do ní přistoupím. S kým se setkám? Ještě kousek. Mám máchání v lázni života a nemám stání v tůni bytí. Lásko, tvé vlásky nezhasly. Slyšení blíže kvašení našeho vábení. Miláčku, zmáčknu slzu na váčku a směj se závějím umění. Anděli, proč se ke mně otáčíš zády a necháváš mě čichat vůni tvých bílých křídel, tak hebounkých a něžných? Urazil jsem tě, či špinil tvé jméno? Nebo se stydíš, že lidé po tvé tváři nedychtí tak jako dříve? Ne. Víš sám, že právě nyní tě spousty lidí klade ruce na rameno a vlídně hovoří do tvého ucha. Nebo jsi uražený a čekáš více než pohlazení a čisté slovo? Máš hlavu v dlaních a přemýšlíš a mneš si čelo a tlačíš tepající spánky. Je dobré se zdráhat a nechat lidi pokleknout a přinést dary? Nechat je předstoupit, pokleknout a položit do tvých rukou oběť? Sklonit se v pokoře? Otáčíš se a ucukáváš ramenem. Jsi schoulený sám v sobě a chodidla máš v dlaních. Proč? Budeme tancovat až do konce, má dámo, rukou vám budu hladit.
hedvábí v pase. Slyšíte? Začínám se smát. Už se směju, protože je to k smíchu. Jednou přijede ten správný vlak, sebere tě a jedeš. Vezmeš se sebou trochu prádla a jedeš. Nebreč. Třeba tam bude restaurační vůz. A tak si nezapomeň drobný na pivo. Bože, já vím, že umíš čekat trpělivě. Děkujeme ti. Sedíš v předsálí knihovny a máš teplý kabát s ohrnutým límcem. Pane, oni kolem tebe prochází a odnášejí si knihy. A knihy pak čtou ve svých domovech, které si sami postavili. Vytáhneš chléb a malou lahvičku červeného vína. A najíš se. Bože, je večer a knihovnu zavírají. Je čas jít domů. Bůh stojí za plotem, pozoruje děti na sídlištním hřišti a přemýšlí. Jedno z dětí jsem já, právě jsem vyklopil pískovou bábovku a zítra půjdu do prvomájového průvodu. A zachvělo se jí tělo při vrcholu milování. Průtrž plodové vody a sliská nahá tělíčka klouzají z klínů žen a žvou o život. Jí se hovězí maso, tepají tlustá srdce a masné držky, chvějící se tučniny, žvou o míru a bezpečnostním vázání a smrt se krájí na porcelánových talířích nedělního servisu. Sádrové pany se schýbají nad kolébkou za příšerného řevu příštících se 100 milionů skleněných těžítek tavených v čokoládovou mdlou valinu. Volají o pomoc! Chraptí! V řadách po jednom a 300 tisíci hrdlech s rysle! A 2,5 milionu příčně! Šílení! A oči vypoulené! A jazyky stužené! Slzy prýštící! V dáli duní zem, srážící se s nebe, smršť ptáků splašuje prchá a 100 tisících padá do davu a mezi lesem nohou přepetají zlomenými kříky. Hluboko tóný řev bubnů o nekonečných průměrech se řídí všemi rozměry vesmíru, který se zakrucuje sám do sebe a tím více řve.
Žve v násobení vlastní síly, vzdouvající se světelnými rychlostmi až do třeskutého třeštění všech systémů a jejich dokonalému vytlačení sama sebe vnitř. Kivadlem čas. Babička má křivé rozpraskané prsty, stárnoucí ministrance opírá o zábradlí a pozoruje koupající se nahé děti. Po silnici projíždí po ránu první automobil, třeskne výstřel, ministranci třesoucí se rukou sjíždí k srdci a mezi sevřenými prsty prosakuje krev. Od automobilu přibíhá člověk v šatech látky pepř a sůl a kopá do padajícího těla. Na nebe barvy bronzového tonku udeří nekonečná palice, zvuková smršť. Bože, proč pleče nedědičí jeřích a zlo celého světa? Ohromné a drtící. Výbuchy trhají těla i duše. Hadry z kůží bičují kmeny stromů a srdce se rozstřikuje o růžovou zeď bývalé kaple svaté trojice. Oslepující zách! Praštění kostí! Pukání lebek a škubání utržených nohou! Ve zvířném prachu světa leze po kolenou plačící muž a matá rukama kolem sebe a pak si nasazuje znovu nalezené brýle na oči. Pevdy Bali, Medium Orange, obrovské útržky života. Naschledanou.